Mikrofonu mám trenéra hostí Davida Podhráského. Davide, jak bys zhodnotil dnešní výkon svých svěřenců? Můžeme být spokojení, myslím. Udělali jsme chyby, za které jsme byli potrestaní, ale celkově si myslím, že jsme byli dobře připraveni, že jsme to dneska na tom hřišti předvedli. Je něco, co tě překvapilo? No tak asi jsme nevěděli, v jaký sestavě bude Bohemka hrát, tak to bylo nějaké překvapení, ale nic, na co bychom se fixovali, jinak si myslím si, že se ty soupeři těžko budou něčím překvapovat, že to bude o momentální formě a tom, jak se bude dařit proměňovat situace. Příští utkání nastoupí Filip Forman, nejproduktivnější hráč Bohemky. Budete se na něj nějak speciálně zaměřovat, nebo prostě budete hrát jako do teďka? Tak samozřejmě víme, jaký hráči Bohemky jsou klíčoví, rozebrali jsme si je, určitě tam přinese zase něco dalšího a obrovskou kvalitu, ale určitě se nemůžeme soustředit na jednoho hráče. Děkuju. Já bych ještě chtěl poděkovat Bedlovi za to gesto fair play, myslím si, že i tohle do playoff patří a děkuju za to. U mikrofonu mám nejlepšího hráče hostí Marka Vávru. Marku, jak si dneska hrálo? Tak jak se hrálo, no, bylo to náročný, na osobní obrana Bohemia se není moc příjemná, ale jako docela to šlo. Myslíš si, že příští zápas dokáže Bohemka v něčem vás zaskočit? No, určitě může, ale věřím tomu, že jsme se té přípravě na Bohemku věnovali tolik a že ty hráči se mezi sebou i hodně znají, že nějaký jako obří překvapení doufejme nepřijde. Děkuju. Díky. U mikrofonu mám naše hráče domácích Jakuba Šárku. Kubo, co si myslíš, že dneska... U mikrofonu mám naše hráče domácích Jakuba Šárku. Kubo, co si myslíš, že dneska rozhodlo? Řekl bych, že asi rozhodla produktivita ve druhé třetině, kdy nám soupeř odskočil o ten gól a tím, že jsme to potom na začátku třetí nebo vlastně celou třetinu dokázali dorovnat a soupeř nám ještě odskočil, tak to asi rozhodlo, kdybychom tam dali ty šance, které jsme měli, jak to mohlo být úplně přesně naopak. Jak budete vstupovat do příští utkání? Asi úplně stejně jako do toho dnešního vlastně. Myslím si, že jsme dokonce i vedli na začátku, budeme hrát úplně stejně aktivně a akorát proměníme šance a prostě vyhrajeme, no, jako už by to chtělo. Děkuju. U mikrofonu mám trenéra domácích Martina Formana. Martine, jak hodnotíš dnešní výkon svých svěřenců? Dneska jsme nebyli dobrý. Dneska jsme nebyli dobrý v mnoha herních činnostech. A první třetina nervózní a myslím, že zítra bude jiný zápas. Čím tě překvapil Chodov? Chodov mě ničím nepřekvapil. To určitě ne. Tak prostě víme, z čeho jsou silní. Dneska jim to vyšlo a měli tam pár prostě pěkných přečíslení. A doufám, že zítra si na to dám lepší pozor. Co si myslíš, že zítra bude platit na Chodov? Tak zítra bude platit na Chodov hlavně zejména naše lepší důslednost a taková celková prostě zodpovědnost a rozhodně větší efektivita dopředu.